Dobrý den, přátelé. Při mých toulkách Slezskou krajinou občas narazím na něco, co je zajímavé, ale do mých videí se to zrovna moc nehodí, jako třeba toto osamocené schodiště v lesíku. Ale přesto jsem se rozhodl, že i tyto snímky zveřejním. A tak se můžete chystat na občasné přidání těchto videí na kanál Tajemné Slezsko. A dnes vám představím malou budovu, která se nalezá v Karviné části Dárkov. Když jsem kolem něj procházel, nijak mě nezaujal. Ale to jen do chvíle, kdy jsem zjistil, že je do něj vstup volný. A tak mi samozřejmě zvědavost nedala a vstoupil jsem. Hned ve dveřích jsem se trochu lekl, neboť jsem myslel, že v rohu u dveří kdosi je, ale byla to jen trochu nepodařená žirafa. První malá místnost mi nic moc neříká a vám asi taky moc ne. Jen malý žlab podél dvou stěn, v něm nějaký bordel a nic víc. Druhá místnost je trochu zajímavější a já si myslím, že tato budova asi dříve sloužila jako veřejné záchodky. Ale jistě to nevím a pokud to někdo z vás víte, budu rád, když mi to napíšete do komentáře. A jak sami vidíte, je tu jakési potrubí, ale jinak nic. A to je taky vše, co se v této budově nachází. Tak pokud se vám video líbilo, budu rád za like a zase někdy nashledanou.